Studentský parlament se nově dělí na dvě části. Radu a plénum. Možná to zní složitě, ale za těmito fancy názvy se skrývá docela jednoduchý koncept. Rada funguje na dobrovolné bázi. Každý, kdo má chuť organizovat akce, spravovat sociální sítě nebo jinak zlepšovat naši školu, se může přidat. Stačí nám napsat na mail, ten se vám ukáže ještě na konci, a dojít koncem září na první schůzi. V plénu má každá třída svého zvoleného zástupce. Ten má povinnost chodit na schůze, hlasovat o různých návrzích a komunikovat se svou třídou, aby každý tušil, co se v tom parlamentu děje. Pořádání třídních voleb mají na starosti třídní profesoři. Plénum má i svého mluvčího, který svolává schůze a spolupracuje s radou. Tím se stane zvolený člen pléna. Pokud vás tedy třída zvolila jako svého zástupce a chtěli byste si roli mluvčího vyzkoušet, napište nám mail. Volba mluvčího proběhne na první schůzi pléna začátkem října. Pokud byste chtěli kariérně mířit ještě o něco víc, můžete zkusit kandidovat i na předsedu celého parlamentu, který stojí v čele rady, komunikuje s vedením školy a dohlíží na práci celého parlamentu. Zájemci o kandidaturu se opět můžou hlásit na mail do konce září. Pokud byste měli jakékoliv otázky, neváhejte se na nás obrátit. Napište nám na parlamentní Instagram nebo na jeden z těchto 3 mailů. Těšíme se na vás na schůzkách a přejeme hezký start do nového školního roku.